Ivan Baranka. Bránce, který si na turnaji moc nezahrál, obvykle plnil roli toho beka, který se ani neoblékal, ale dnes Vladimír Vojtek používá 8 obránců a Slovensko prohrává 0-1. John Moore nahazoval puk od modré čáry, čas 2:36. A velmi povedený začátek Američanů, kteří bojují o vítězství ve skupině. A John Moore junior zacílil od modré čáry, uvidíme, jestli někdo ještě netečoval, jak je známo, Američané velice dobře vyplňují předbrankový prostor a tečují často, dovedou přesně tečovat a tady Laco vůbec nic neviděl, puk proběhl a změnil směr, tam to někdo tečoval, pravděpodobně před bránou. Janošík se Smithem tam byli v souboji. Jeden z těch dvou určitě. A asi Smith. Tady vidíme Bena Smitha, jak se usmívá žralok ze San Jose. A gól mu je také připsán, tak Američané jdou dopředu. Steve Moses, který se vrací po třech zápasech a vrací se velmi zajímavě, protože připravil obrovskou šanci. Dorážel tam ještě Matt Hendricks a Jan Laco neuvěřitelně udržel puk před čarou, přestože ležel v brance. A tam ale slovenští obránci, a doslova řeknu obránci, nechali Moses projet z levé strany na pravou přes osu. Ta střela byla ještě tečovaná, o to hůř se to chytalo Lacovi a zase špatné defenzivní bránění útočníku. Backchecking tam nebyl vůbec a Hendrickson mohl dát do prázdné brány. Puk mu přeskočil čepel hole, tady to ještě vidíme, že Laco byl zatlačen až do brány. A no potom tam Hendricks vlastně kopal těžko, do puku. Těžko říct, jestli puk přešel brankovou čáru, pravděpodobně ne. Řekl bych, že Laco výborně zůstal opřený o zadní kameru, která tam vystlala vlastně celou bránu a dál se nepustil už. Dnešní zápas řídí Švýcar Tobias Verli a Němec Daniel Piechaček. Tyhle dva rozhodčí se oběma týmům zatím na turnaji poměrně vyhybali. Pouze Piechaček pískal utkání mezi Spojenými státy a Ruskem. No, pokud by puk přešel čáru, řekl bych, že to byl aktivní pohyb Hendrickse. On se nejprve snažil puk trefit hokejku a potom pravou bruslí do něj kopl. Je otázka, jestli puk bude někde vidět za čarou, protože Laco vlastně měl vystrčené obě nohy i ruku a mezi ně někam zaplul kotouč. Ale tady vidíme nejdřív Larkina, jak byl první před bránou. Dva obránci odjedou a nakonec Hendricks přijede a zase sám doráží. Tam je špatné, opravdu velice špatné rozebírání hráčů. Ale ani tenhle pohled nám rozhodně neukazuje puk. Ale uvidíme, jak se rozhodne videorozhodčí, ten má více záběrů. A takže nejstarší hráč amerického týmu Matt Hendricks se nedočkal svého třetího zásahu na turnaji. Luis předává Eichlovi a tady si najíždí obránce St. Jones a Američané vedou 2-0. Využitá přesilovka, čas 4:11, čtvrtý přesilovkový gól Američanů na turnaji. St. Jones vyloženě projevil radost, dal gól, parádně to zavesil pod vrchní tyčku a tam byla dobrá práce Eichla. Podíval se, tady to můžeme vidět, podíval se na Beka, jakože to bude hrát na modrou. Dobře věděl, že si sjíždí St. Jones. Promrkl šup do prázdné a Slováci mají hodně špatný začátek a mění. Do akce jde Julius Hudáček, velmi rychle, v čase 4:11. Bylo to hodně rychle, ale tam defenziva zažívá opravdu nedobré časy. Nechalo Laca na švestkách, nechalo ho tam vytrápit a samozřejmě trenér Vojtek posílá brankáře Hudáčka do hry. Bonínou. Najíždí proti Graňákovi, ale Bolíno spíše přemýšlí, komu přihrát. Nakonec si vybral Justina Folka a Američané vedou 3-0. Před brankou stál Anders Lee, uvidíme, jestli tečoval tu Folkovu nabídku. A vstup do druhé třetiny je pro Slováky ještě horší, protože inkasují už po 27 sekundách. Tam vystřelil z první Folk, Justin Folk to trefil parádně a před bránou mohl tečovat. Uvidíme ještě teďkom, těžko říct, možná tam nějaká teč Anderselyho byla. Tady to vidíme zpomaleně ještě. Jo, byla, přesně tak. Ono se to, je to až neuvěřitelné, jak dovedou Američané tečovat nahozené puky. Dravecký. A teď Mariana Táboríka.
Slovensko snižuje v početní výhodě na 1-3. A pak, že to nepřijde, je to tak, jak jsme mu lehce spílali, tak opravdu je to hráč, který má sebevědomí a ví, kde se má postavit. Přesilovka byla hlavně dobře rozpohybovaná, hodně se střílelo. A tam potom můžeme vidět, že po ose Mesároš, Dravický, nakonec na závěr stál Marián Gáborík tam, kde měl a nastavil Čepelhole přesně na střelbu nebo na střílenou nahrávku Draveckého. Pro Mariana Gáboríka čtvrtý zásah na turnaje a pro Vladimíra Draveckého pátá přihrávka. Hráč, který většinou hrál ve čtvrté formaci, měl mnohem méně minut než spoluhráči z ostatních útoků. Jan Gáborík objel Helebikovu branku, Jánošík a tuk nakonec končí brance. Čas 30:36, šťastný zásah slovenského obránce Adama Jánošíka. Tady je třeba ale pochvalit Mariana Gáboríka, který dostal tuk ve střední pásmu. Najel si v plné rychlosti, už to vypadalo, že bude chtít sjet na první tyčku, že se bude tím možná pokusit vystřelit na první tyčku, ale nakonec objel celou bránu, našel Adama Jánošíka. Adam Jánošík si dává gól na mistrovství světa, tady to můžeme vidět sice s přispěním malinko nejistého zákroku Helebika, ale nemohl střílet z forendu, tady jsme viděli, že to musel hodit na backhand. A tak se tečoval ještě Brock Nelson tu střelu, takže Helebik opravdu beru zpět, nemohl za to, co se stalo, těsně před ním opět tečovaný, nechtěný tečovaný puk, ale historie ta se neptá. Dialoga. Nabídka před branku a Vladimír Dravecký vyrovnává na 3. Šestý bod majitele stříbrné medaile z letošní extraligové sezóny v dresu Třince a je srovnáno. A slovo opravdu slovenští hráči předvedli dobrou hru. Hodně ze široka hráli, nahrávali si o mantinel, byly to prudké nahrávky. Američani si nedrželi správné prostory a tady ještě vidíme, Dravecký začal celou tu akci. Poslal na Kopeckého, ten na Dialogu, střela na bránu a Helebik vyrazil pouze na Draveckého backhand a ten už rychle a pohotově ani nevyrazil, tam byl obránce Rilly, který to posunul přesně Draveckému na backhand a ten už zavěsil, takže zase těsně před brankářem zaúřadoval a teď je změna puku a následoval gól. Minuta a 3/4 před koncem druhé třetiny, která nabídla už 4 góly. A krásná přihrávka na Milana Bartoviče a Slovensko vede 4-3. Milan Bartoviče také zapisuje mezi střelce. Ano. Opravdu poslední zápas a začíná se to opravdu pozdě, ale obracet na střelce, kteří byli trošičku zabrzdění a tady vidíme parádní nahrávka z obraného pásma až na modrou čáru a na jednoho Milana Bartoviče. Ten moc nevymýšlel, byl ve velké rychlosti, ale bych se nedovedl vytáhnout a zároveň srovnat rychlost s Bartovičem a šoupl si to z forendu na věky neduše a pak zakončil nahoru. Ale tady vidíme, tuším Dominik Graňák výborně našel Milana Bartoviče. A velký obrat slovenského týmu. Redmond. Počkal, až přijedou hráči ze střídačky a je to už třetí podobný gól Američanů v tomto zápase. Znovu hráč před brankou. Clona, teč a je to 4-4, 52 vteřin před koncem druhé třetiny. Tam bych se ještě podíval, jestli nebyl náhodou Redmond v brankovišti, opravdu to bylo, nebo Charlie Cole, jestli to nebylo opravdu na hraně brankoviště, tak jak jsou zvyklí rozhodčí teďkom hodně pískat. Samozřejmě měli problém Slováci. Marek Dialoga byl bez okejky, tam se špatně brání. Ne, to nebylo, to byl těsně, opravdu ale těsně před a Redmond vystřelil cíleně, opravdu zase cíleně vystřelil a skvělá teč. Co k tomu dodat? Závěr ke golmanovi. Jako přes kopírák. Luis. Amerika se k němu vrátil Dialoga, ale pozor, tady je potyčka mezi Krugem a Hudáčkem. A Kruk je hodně nastartovaný na slovenského útočníka. A muselo dojít něčemu, co hodně rozlítilo obránce Bosnu. A pozor, máme tam regulární bitku. Je tam John Moore, který teď padl v ledu společně s Jedinským.
A jede se dál? Ano, tam se jede dál. Ale celé to vzniklo hlavně mezi Krugem a Hudáčkem. No celý ten souboj mezi Krugem a Hudáčkem vznikl už před ránou. Tam bylo nějaké pošťuchování a potom Hudáček na nic nečekal, ale trefil, musím říct, přesně na boxerskou bradu Kruga. To rozezlojilo a potom přijel samozřejmě po Hudáčkovi jako krocán a samozřejmě Věrenský s dalším hráčem. To už bylo vyvrcholení celého toho souboje. Tak tady sledujeme ten souboj. Seknutí od Kruga, potom ještě jedno setkání. Ano, tady Hudáček trefil Kruga. A už se to celé rozjelo. Tak řekl bych, že ani jeden z těchto hráčů rozhodně nepatří mezi bitkaře i vzhledem ke svým proporcím. Moc Věrenským si to připravovali a pak se do sebe pustili. No a Věrenský potom poslal. Na ipon. To bylo na ipon. Tatami, šup. Kravata. Klasická slovenská kravata. Kluci to neznají z Ameriky. No tady. To bylo prostě Hudáček, nečekal na nic. Samozřejmě, kdo začne, tak má náskok a tady to hodně Kruga rozezlilo. No, tohle přidá na zajímavosti zbytku zápasu. Nestává se to často, aby se na mistrovství poprali hráči. Je to poslední zápas pro Slovensko. Američané jdou dál a samozřejmě direktoriát určí dál, kdo bude hrát, a nebo kdo naopak dostane suspendaci. Není to obvykle a proto si na to hráči dávají většinou pozor. Tak uvidíme, jak budou rozdělené tresty. Vy jste mohli znovu sledovat, jakou práci měli Švýcar Nicolas Lurie a Jimmy Damen ze Švédska. Čárový, aby rozdělili Kruga, který se sápal zpátky po Hudáčkovi. Bude se hrát ve čtyřech, jak ukazoval hlavní rozhodčí Daniel Pěchaček. Na trestné lavici jsou Libor Hudáček, Marek Věděnský, na druhé straně předpokládám John Moore a Tory Krug. Z gestikulace v boxu časových řečů si myslím, že 2+2 dostane Hudáček. Ano, takže a Věděnský dostane 2 minuty. Takže je to americká přesilovka. 5-4. Je to Hudáček vyprovokování. Trest, ano. Hudáček začal, vyprovokoval Toryho Kruga. Eichel. Jack Eichel a je rozhodnuto. Američané vítězí v prodloužení přesně 28,5 vteřiny před koncem nastavené 5-minutovky. Vystřel od mantinelu Jack Eichel a puk skončil v brance. A Jack Eichel si vyhrál buly na svoje vlastní čáře. Udělal 3-4 rychlé kroky obránce americký, nastřelil v jejich střídačce. Tam si to zpracoval, tady to ještě vidět. A 2-3 rychlé kroky, které udělal po otočce a pak překvapil nečekanou střelu před bránou. Ale tady opět tam bylo slonění, minimálně to slonění, když už tam nepřišla teč, tak slonění a Hudáček toho moc opravdu neviděl. Dobrá práce Luise. Luis stál tam, kde měl být. Druhý gól pro muže, který jehož jméno bude na letošním draftu vysloveno velmi brzy. Měl by být dvojkou po